Nechť pan král dá sobě královsky chutnat. Úhozy, ústřice. Co říkáš? Je venku tma? Je, že by se dala kráje. Já bych neřekl. No totiž, tma tam není, ale není nic vidět. Totiž možná, že je vidět tma, ale já ji nevidím. Krásný princi, je venku tma? Tma zajímá jen ošklivce a šeredy, protože dovede utajit jejich ohyznost. Tma není můj případ. Chytrý princi, co myslíš? Je tma? To přijde na tmu. Tma jako v pytli to rozhodně není. To u nás, když je tma jako v pytli, tak i v těch pytlích hned vyvážím. Někteří mocnáři za dobrou tmu dobře platí. Tak je tma, anebo není tma? Dej mi rozkaz a udělám třeba tmu. Tak budeme radši jíst. Pak jste limonádovýhle. No a? Sakra! Ať Jan, za autodá, bim bam.